Středočeští policisté v noci na dnešek přistihli s alkoholem v krvi. Policisté letos v létě tvrdě zakročí proti pirátům. Akci provázejí přísná bezpečnostní opatření. Poté po konzumaci alkoholu se nechovají úplně tak standardně. Mimo jiné vám také řekneme, že Světová zdravotnická organizace prohlásila, že šíření nákazy už v tuto chvíli nelze zastavit. Hrozí údajně smrt. Krásná! Nikam nevojte! My zapřete! My se neučíme! Pocházejte se přece na nás! Nikam nevojte! To je poprvé, co ty nezvracáš, vole. Kolik jsi měl, ty víče? Já nevím, 100. 100! 120 věk! Kola koště! Nestop, jevě! Tak pojď! Jo!